se s kamarádem na ryby. Prvních zhruba 12 hodin lovu jsem dostal jednoho kapra kolem 70. Teď mě přišel nádherný kapr, rovných 11 kg, taková krásná kulička a zabral nás sífu, švestka, česnek s plovkou broskev. Tak pojďme se na něho podívat, na krasavce. Taková krásná kulička. Nádherný zbarvený kapr v zimních barvách. Tak jo, pojďme ho pustit krasavce. A snad ještě něco přijde za tu chvilku.